Dobrý večer a vítejte zpátky ve studiu eSport.cz, kde jsme sledovali finále konferenční ligy mezi West Hamem, který nakonec trofej urval pro sebe, a Fiorentinou. Spolu se mnou ten zápas, nakonec velký zápas, sledovali Jakub Podaný a Jan Podroužek. Ještě jednou dobrý večer, borci. Hezký večer. Pojďme na to. Nakonec to byla ta druhá půle docela jízda. Jakube, jak se ti to líbilo? No, bylo to dobrý, bylo tam jako velké emoce, líbilo se mi i jak jako fanoušci vytvořili atmosféru. Jako já samozřejmě přes televizní obrazovku to rozhodně není takový, ale vnímal jsem, že tam jako opravdu byla velká party, jak teda v průběhu zápasu, tak to i samozřejmě po konci. A myslím, ale že ještě bude. Jako. Ještě bude, to bude, to už nebude na stadionu. Teda, ale jestli nemáte někdo cestu jako centrem Prahy, tak tam neměřte. Jedu po okruhu. No. Super, super. Všichni by to brali po okruhu dneska. Ale musím říct, že to jako byl nakonec zajímavý zápas. My už jsme teda byli připraveni na prodloužení, ano, ale samozřejmě Bowen byl proti a ač to teda netrefil úplně dokonale, tak to stačilo na to, aby to prostě obstřelil golmana a do té branky to šlo a nakonec vítězný gol. Podry, my jsme si říkali po první půli, že by bylo bezvadný nějaký gol, který by to očpuntoval. Ta druhá půle byla teda očpuntovaná dost jako razantně. No, tou penaltou. No. Bavili jsme se tady o tom, ono pravidlově to penalta je. Byť ten dotek té ruky je vlastně titěrnej. Možná bychom i řekli, že jako změna směru toho míče. Čekal jsem, že řekneš slovo softiárna. No, tak jako mám to na jazyku. No, jako kdyby, prostě takhle, ty těrnej, ještě kdyby ho to třeba trefilo jako lehce přes prsty, ale ten směr jako zůstal, tak si myslím, že to penalta není. Jo, ale tím, že on opravdu do toho jako bouchnul, takže ten směr změnil, tak rozhodčí si myslím, že jako správně jí teda nařídil, ač to bylo samozřejmě pro Fiorentinu v tu chvíli krutý. Krutý, ale zase na druhou stranu bavili jsme se o tom, těsně po tom zákroku, nečekal bych to u takovýhleho hráče, jo? Že vlastně, když si vzpomenete, Vláďa Coufal vlastně háže aut a jak byl dlouhej, tak už v půlce vlastně toho autu, jak letěl, si tak nějak mohl předpokládat, co ten Bowen vlastně bude dělat s tím balonem, protože on těch možností moc neměl. On ho mohl hrát vlastně, věděl si, že bude hrát prsama a buď to bude hrát před sebe, anebo to bude hrát do kříže Biragimu. Hrál to nakonec do kříže, ale myslím si, že už v tu chvíli, kdy ten Biragi vlastně ho doráží, tak musí předpokládat aspoň, musí být opatrnější. Jako prostě. mohl být asi opatrnější, protože jak říkáš, no, tak jako on samozřejmě tou rukou, on si ho chtěl jako odstavit, aby tam, když už si to dá jako do běhu teda, tak aby ho aspoň zastavil ten pohyb a v podstatě by to nejspíš asi jako zkontroloval za čáru. Ale jako bohužel to úplně neodhodnul dobře a trošku do toho píchnul. Kdyby to byl Janek 18 let, jak to pochopím, že se úplně již jako neskončí, ale on, kapitán manšaftu. To je těžký. Ale jako překvapivá věc, jako West Ham samozřejmě tahal jako za kratší konec, se týká nějaký té hry, ale tady Coufal jako velmi dobře využil toho, že to postavení nebylo takový, že má samozřejmě hodně dlouhé out. Jasný. A Bowen dobrý náběh a tohle to jim přineslo ovoce. No. Jakube, kdo se ti líbil nejvíc v drezu Fiorentiny a kdo v drezu West Hamu? Žež, tak jsem měl to teda předtím, já si jako zapátrám. Musím říct, že se mi i jako tím nasazením, a už jsme o tom jako mluvili před zápasem, tak s Fiorentiny líbil Amrabat. A asi zásadní věc byla ta prostrkávačka Pakety, která jako přišlo něco nadstandardního, něco kreativního, což on jako v tom zápase nedělal tolik, ale jako, jak jsem říkal, čekali jsme už prodloužení. Ta situace jako úplně nevypadala, že by z toho měla být nějaká velká golovka, ale pak je to, jako se tam dokázal dobře zorientovat i ten náběh Bowena, tak říká jako úplně na offside line, on mu to prostrčil, takže jako já tomu to spíš volím jako zásadní moment a něco, co vlastně tam od West Hamu bylo nějak jako extra navíc. No. Podry, co ty, top borci dnešního večera? No já zmíním Bowena, já si ohřeju to, co jsme říkali před zápasem, protože on byl vlastně u obou dvou klíčových situací, to znamená u té penalty a dal ten rozhodující gol. Co vliv Čechů na zápas? Coufala jsme zmínili, co Tomáš Souček uměl. Dva zajímavé ofenzivní momenty kolem 80. minuty, tam tu hlavičku a předtím jedno zakončení uvnitř 16. Jak se ti líbil, Suk? No, spal se tam potom hodně. V podstatě tak jako, jak jsme se bavili před zápasem, že jako on si druhý vlny tam prostě jako chodí hodně, samozřejmě standardky šly na něj, nebo se tam snažil tím, jakou má tu výšku, tak se tam snažil protlačit. Ne vždycky se mu to povedlo, ty jsem říkal, to zakončení, který takřka bylo gólový, nicméně stejně předtím byl faul, takže i kdyby to branka byla, tak si myslím, že by určitě neplatila. Ale jako bylo cítit, že jako si jde za tím, že chce s tím zápasem něco udělat. Samozřejmě nebylo to žádnou nějakou kreativitou, ale spíš na tu sílu, na tu účelnost. Snažil se do těch
standardech chodit, ale tím, že on samozřejmě je to nebezpečí, ty soupeři ví, že může chodit právě primárně od něj, tak jako byl vždycky velmi dobře pokryt, ale byl poblíž aspoň. Daniel Zvezde mu pocit, že vlastně on tímhletím ten zápas možná chtěl zlomit, jo? I když na to nevsadíš jako všechno, ale když by to třeba srovnal s prvním poločasem, tak ten přesah Zvezde mu do ofenzivy byl jako o mnoho slabší a vlastně celý ten jejich výkon napříč celým tím zápasem byl jako do přímočarosti, jo? Když už prostě z toho bloku nahoru, tak jedině prostě rychle zakončit to a vlastně vrátit se zase hluboko. A v tom druhém poločase, v té fázi, o který právě mluvil Kuba, tak si myslím, že se to snažili hrnout právě těma balonama, ať už standardkama nebo dlouhýma balonama prostě do toho vápna, kam ten Suk evidentně prostě jako dobíhal, jo, tu vlnu prostě opravdu to jako domačkával a snažil se tam vlastně bejt, jo, že to asi se West Ham snažil využít jako jednu z těch svých, řekněme, předností. Já teda musím říct, že jsem se znova uvědomil, protože ta velikost toho zápasu na mě teda dejchala i skrz tu televizní obrazovku. A musím říct, že jsem si fakt jako uvědomil, jak velký je, že ty dva borci tam odehrajou jako 90 minut. Jako. To je opravdu jako úžasný a jsou tam jako nějakým způsobem jako vidět. Úžasný. Jo, jako teď jsme viděli, jak slavil vlastně. Silný moment. Coufal, že jo, že prostě, jak jsem říkal předtím, jako tady to je věc, kterou já jim třeba jako samozřejmě budu závidět, ty emoce, které jsou, to jak se to jako užívá ještě samozřejmě s fandama, který jsou teďka jako v hypeu úplným, který do toho dají, do toho fandění taky všechno, ty si vlastně jako na ně můžeš udělat pár nějakých takových jako gest, v podstatě vyzvat je k tomu skandování, takže ty emoce tam, jako je tam ta synergie. Jo, super, super. A jak říkáš, odehráli prostě jako 90 minut, jsou to prostě jako jedny jako z těch základních kamenů prostě teďka toho West Hamu a to, že mají za sebou takovýhle úspěch na evropské úrovni, je skvělý nejenom pro ně, ale samozřejmě pro ten jako český fotbal, že tam ta česká vlajka prostě je. No. Co Antonín Barák, on tam šel v takový blbý jako chvíli, už se s tím moc tak jako dělat nedalo. Bude prodloužení, nebo ne, on tam už šel, když... už to bylo. 92. 93. minuta. Vlastně jako já vlastně tím střídáním, já přiznám se osobně ani moc nerozumím. Vlastně v době, kdy ty potřebuješ mít tu hru co nejkontinuálnější a ten tlak co nejkontinuálnější, tak si myslím, že už je lepší možná do toho ty změny tomu mužstvu ani nedělat. Jo? Nepřetrhávat to, i když třeba to střídání uděláš rychle, uděláš to třeba během 10-15 vteřin, protože jsme viděli vlastně, že hráč, který ho Tonda nahrazoval, tak šel prostě rovnou za bránou na zdar, takže to nějak jako neprotahoval, ale logicky, ale trochu to můžeš jako narušit vlastně, jo? Nějaký ten běh. A já to nechávám na 3 minuty, jo, tak sami jsme viděli, že vlastně co tam mohl udělat, nic, šlo to k němu asi dvakrát ten balón. No. Jaký je tvůj pohled na tohle, Jakube? Nevím, já bych tomu asi jako nic moc nějak jako víc neviděl. No. Asi trenér jako viděl, že ty hráče, který by samozřejmě on nahradil, tak jako střídat nechtěl ke konci. Jestli, já nevím, ty tam mohly být nějaký jako i třeba zdravotní problémy někoho, že teda jako fakt střídal, nebo věřil nějaký to momentum toho hráče, který samozřejmě v té sezóně v té konferenční lize měl jako zajímavý čísla, myslím, že 5 branek, 1 asistenci, tak jak říkám, nějaký to jako momentum, že tam vytvoří něco zajímavého, nějaký dobrý center nebo průnikovku, ještě cokoliv, tak to nějak zkusil, protože samozřejmě už v tu chvíli byl bezradný, nějak nic moc s tím dělat nejde. Tak podle mě Baráka měl slečenýho, tak ho tam prostě hodil. Já bych čekal, že to uděláš hnedka po gólu, víš, jako. Že nebudeš čekat 2-3 minuty, jako proč. To je pravda. Možná si dlouho upravoval ty chrániče, jaký má mít vysoko, ale ne, jako já bych tomu asi nic moc nehledal, no. Chtělo tam na konci dát, už to stejně jako vypadalo takřka beznadějně, bylo by to jako velká samozřejmě náhoda nebo kus štěstí, kdyby si dokázal z nějakého nejspíš nákopu nebo centru dát branku. Stát se to může, tak se to asi ten trenér pokusil změnit, ale jako tady nic moc asi jako o Barákovi říct nedá. No. To byl bych radši, kdyby měl větší minutáž. Určitě ne v tomhle zápase, ale jak vidíš Barákovu budoucnost ve Fiorentině obecně? Jako má šanci na základní sestavu nebo nějaký větší vytížení a tak? Já se nemyslím, že hrál úplně málo, podle mě to vytížení je docela jako dobrý. Myslím, že v lize 34 zápasů, v konferenční 11, to už je jako slušná porce, plus samozřejmě Fiorentina byla i ve finále poháru, opět neúspěšným jako dneska, ale jako dostali se prostě do dvou soutěží, takřka až na vrchol, což si myslím, že je pro ten tým fajn, když v lize jsou někde ve středu, 8. nebo tak. No. Takže já si myslím, že jeho budoucnost je jako v pohodě, kdyby podle mě byla podobná, jako byla teď, možná občas o něco víc gólů nebo nahrávek, tak si myslím, že by mohl být spokojený. No. Co ty, Podry? No, on vlastně v posledních zápasech naskakoval už říčej, tam bylo vidět, že ta jeho minutáž se právě trochu menší, tenčí.
A je otázka, jestli to bude mít nějaký přetek jako do toho léta, případně do té příští sezóny, ale zase na druhou stranu, myslím si, že on tu pozici v italském fotbale obecně má dobrou, i tím, jaký si udělal, řekněme, jméno napříč těma klubama, i s trenérama, co vím, tak většinou navázal velmi dobrý vztah, ve většině případů, ne jako úplně ve všech, ale tohle si myslím, že ho opravdu k tomu, jako v té kariéře série A dobře pokračovat. Hmm. Na tomhle zápase bylo taky dost dobře vidět, hlavně ke konci, jak obrovsky fyzicky náročný je ten fotbal. Já musím říct, že ta atmosféra to ještě nějak jakoby zvýraznila, mi to přijde venku, že dusnost těch borců se leje už jako po 20 minutách. Jakoby myslíš si, že fotbal se dostal na nějaký hranice toho, co je fyzicky vůbec možný zvládnout? Protože já když vidím ty sprinty jako v 90. minutě, vlastně ten gol Bowena, jako to byl jako razantní sprint, takhle prostě pozdě v zápase, takhle náročným. Dá se to posunout někam dál, nebo už jsme na těch hranicích? Já vlastně myslím si, že o něčem podobným, ale co se týče mládeže, jsem se právě s někým bavil, protože mi říkali, že já nevím, že ty děti, teďka když řeknu děti, tak třeba v 8-9 letech trénujou už jako 4x týdně. A jako právě někdo mi říkal, a jako není to moc. A já říkám, hele, ale prostě ten fotbal už se jako tak posunul, že pokud v tomhle věku už nebudeš takhle makat, tak jako ta šance, už takhle je malá šance, že budeš profík, třeba mi, že s tom fotbalem něco dokážeš, ale pokud bys takhle ještě nemakal, tak to je, ta šance je v podstatě jako mizivá. Opravdu ten fotbal se posouvá, ty pohybové návyky, které ty už teďka jako musíš mít a v jaké rychlosti se prostě budujou nějakou dobu a v té mládeži je to samozřejmě ten, tady tohle to jako nejrychlejší, nejlepší. A dostat tam tyhle ty návyky prostě něco stojí. Jo. Takže ono se to samozřejmě potom propisuje do toho profesionálního fotbalu. A když vezmeme říkat jako ty top týmy, které třeba byly tady, tak tam si myslím, že už ty hráči fakt jako jedou na krev a o moc dál se to jako posouvat nedá. A bylo teďka, nebo už nějakou dobu je téma toho, že OK, fyzicky seš takřka na nějaký hraně, nebo možná lehce pod ní, nevím. To je téma nějakých spekulací, jako jak, co bychom to tady ohodnotili, ale teď je na řadě asi jako ta mentální příprava. Mm-hmm. Toho prostě v těch jako klíčových momentech fakt být jako vždycky nastavený dobře, ať už jsou ten zápas se pro tebe vyvíjí dobře nebo špatně, tak ten fokus mít vlastně pořád stejný a aby tam jako nebyla taková ta sinusoida těch emocí, že hele, vidíš teďka, jako mu to moc nejde, netahá. Takže tady si myslím, že je ještě prostor, kde se dá někam jako posunout. No stopro, no. Protože vlastně, když vezmeš termínovku sezónní, tak ta je využitá, řekl bych, jako téměř na 100%. Tam jako vlastně vkládat nějaký další okna zápasový je už téměř nemožné, to nemáš kam. Notabene jako anglický manšafty ty vyloženě nemají kam to cpát, protože ty hrajou vlastně furt. Tam není ani dvoutýdenní pauza, byť jako nějaká, jo, ale vlastně ne cílená. Není to jako třeba v Německu, kde prostě opravdu ty 3 víkendy máš jako volný mezi tím podzimem a jarem. Když to tak nazveme, ale myslím si, že ten prostor přesně je tam, kde říká Kuba, vlastně vzniká určitá možnost, jak se posunout, protože myslím si, že to nejtěžší, co vlastně přichází, nebo co dolíhá na ty hráče v té sezóně je, když se ta sezóna začíná lámat a ty přicházíš vlastně do fáze, kdy už se jako rozhoduje, jo, jestli ta sezóna pro tebe bude úspěšná nebo neúspěšná, jestli budeš spokojený nebo ne, což bývají ty poslední kola ligový nebo tyhle ty pohárový a tam už je to z mého pohledu jako mnohem víc o hlavě. Mnohem víc o hlavě než o té fyzičce. A řekl bych, že třeba Angličani mají v tomhle tom trochu výhodu. A řekl bych ze dvou důvodů. A to je právě ten zvyk. Jako anglický tým nebo anglický? Anglický tým je obecně. Protože tam je ten zvyk na tu nabitou termínovku mnoha letej. To za prvý. A za druhý ta náročnost té soutěže. Ty nemáš, když si vezmeš jako možnosti anglických klubů napříč tou ligou, tak ty vlastně v anglický lize nemáš v podstatě jediný zápas, který bys mohl považovat za jako, že si trochu odfrkneš, že můžeš i trochu tu sestavu protočit. Samozřejmě můžeme se na to dívat z pohledu Manchesteru City. Jasně. Tady to v nějakém momentě asi udělá, protože si na to věří víc než kterýkoliv jiný klub, ale jinak jako v zásadě ta anglická liga vlastně nemá slabý místo skoro, jo, nebo že by tam byl vložený nějaký odpad, který je tam úplnou čirou náhodou, ne. Všechny týmy jsou vlastně schopní stahovat velmi kvalitní hráče z celé Evropy a tím ti vzniká jako nejnáročnější podhoubí vlastně ligový, který si myslím, že i ty týmy potom připravuje nejlíp na ty poslední fáze sezony. Třeba oproti té ostatní konkurenci z těch ostatních zemí, jako třeba dneska jsme to mohli vidět v tomhletom finále, teoreticky.
Kubo, když ty si takhle někdy, nebo nevím, jestli se ti to stalo, ale plet jako nohama ke konci, jak jsi byl mentálně nastavený, jako, jak jsi proti tomu bojoval? Tak jako když to nešlo do křečí, tak já musím říct, že v těch zápasech jsem se jako vždycky dokázal kousnout, jako tý, když jako fyzicky jsem na to měl, jo. Neříkám, že jsem asi obecně v tom zápase třeba jako mohl běhat víc, to asi jo, nicméně já jsem z toho mohl si běhat víc, jo. Já jsem to jako neměl úplně jako založený totiž na tom, že já jsem neměl z takový metry na té své pozici, že bych tam trhal nějaký rekordy jako středňáci, ale spíš jsem měl na tu jako vysokou intenzitu toho běhu tím, že jsem byl prostě sprinter. A byly pro mě důležitý takový ty jako momenty, ať už jako dobře vyjet někoho, fakt jako přesprintovat, překvapit, anebo i s míčem, tak já jsem se spíš jako soustředil právě na tyhle ty jako vyšší intenzity, kde jsem viděl, jaký jsou třeba čísla v těch jiných ligách, nebo měli jsme nějaký data z Premier League, takže potom, když nám chodili ty vesty, tak já jsem se tomu snažil nějak jako přiblížit, nebo věděl jsem, že OK, tak sice jsem dneska nenahrál na 5 metrů, ale jako běžecky to bylo dobrý, jo. takže na konci, na té mý pozici v podstatě jsem jako úplně neměl nějaký jako velký problémy, pokud jsme třeba nehráli, teďka když jsme tady měli kluky, tak se Sláví tehdy, když jako fakt jako byli namazaný stroj, kde se jako spíš než že bys jako běhal, tak ses jako točil na kolotoči, jo. A jako věděl jsi, že to přijde, chtěl jsi to nějak eliminovat, ale oni prostě jako byli na tom, ať už systémově nebo fyzicky, tak dobře, že jsi byl v podstatě jako všude druhej, hodně ses naběhal, ale jako že bych úplně někdy musel nějak extra střídat, když jsem byl v nějaký plný formě, tak to ne. Promiň, maličko odbočím, ale zajímá mě to, a z letošní třeba Slávie si tenhle pocit neměl, že neroztočila oproti soupeřům tenhle kolotoč, který ty si třeba zažil na vlastní kůži? No, jako tehdy jsem asi ten pocit měl větší, navíc jsem tam právě tam byl Tomáš Souček třeba, což bylo jako další nebezpečí v tom, že z toho vzduchu prostě oni jako hrozili víc, jo. Ty centry, ty si vlastně teďka tu Slávy tak nějak jako můžeš nechat centrovat spíš, že ta jako šance, že dostaneš branku z toho je prostě jako menší, když seš v tom bloku. Asi na ně líp připravit. Jako. No a, jako, a hlavně už, jak říkáš, už to má nějakou historii, oni takhle hrajou jako pravidelně už delší dobu, takže už trošku víš, jak se na ně právě připravit, ale fakt ten suk tam prostě byl jako extrémně nebezpečný. Navíc to jejich otáčení hry, hrával tam ještě jako Niko Stanču, který to samozřejmě byl schopný poslat na 40 metrů přesně tady třeba Vláďovi Coufalovi do nohy, a ten center poslal, a když jsi tam měl vepředu Milana Škodu a měl jsi tam třeba právě jako Součka, tak to nebezpečí tam bylo a ty si vlastně k těm hráčům jako musel přistupovat jako mnohem dřív právě, aby jako necentrovali, jo. Což teďka samozřejmě taky se snaží, ale ten center prostě jako nemá samozřejmě takovou šanci na to, že to někdo promění, když to nemáš takovýhle jako extra paličáky, který tam jako dokážou uklidit. Bavíme se o jednak fyzické náročnosti toho zápasu, jednak o tom, jaký mentální nároky to klade na hráče. Opravdu znova to zopakoval, z té televize bylo vidět, že jde fakt o hodně. Možná je to divoká otázka, ale zkusím to. Vidíte v současné české lize nějakýho borce, který by výhledově přes nějaký kluby mohl si jednou zahrát takhle finále evropského poháru v nějakým evropským týmu? Myslím, teď ligovej hráč nějaký český. Jo, to jo. Já myslím, že bychom mohli zmínit, ale... David Jurásek, já si myslím, že trochu to v sobě má i Ondra Linger. Mm-hmm. Tyhle ty předpoklady. Ten už má ale teda čas na přestup, ne? No, jako, ano, začíná se to lámat trochu, no. Je prostě dneska takový trend, že už o tom musí chtě nechtě jako přemýšlet. A on o tom přemýšlí akorát. Teď se mu, já nevím, jak to říct, možná kříží myšlenky teďka v létě. Mm-hmm. Nebo jak to nazvat, jo? Kdy vlastně on má nabídku od Slávy na prodloužení smlouvy a váží to proti tomu, jestli třeba nezvolit jako právě ten odchod do zahraničí. Hmm. Jakube, tebe napadnou nějaký? Mě asi nějaký napadají, no, tak jsou tady takový ty klasický, který třeba teďka přišli do Slávy, nemají takový vzorek, protože v nich jako vidím teda potenciál, což je právě jako za Fejris třeba, nebo Ogbu. Vidím v nich prostě jako něco navíc. Jo, to jestli se to ještě jako posune dál, to už je otázka. Ale jinýma slovama, když třeba sem bychom dali za Fejrise nebo Ogbu do tohle mače, tak podle tebe by obstáli úplně v pohodě. No, tak takhle. Já jsi říkal do budoucna. Ty jsi velmi pozorný. Já tam vidím ten potenciál. Já tam vidím ten potenciál, ale teďka jsem jako... Teďka bych se nezařadil teda, jo. Ještě teďka ne, ale jsou mladí a ten potenciál tam je na to, aby se nějak vyvíjeli. Takže
Takhle jsem tu otázku teda pochopil. No. Jo, správně jsi to pochopil, to jsem se ptal. Sklouzli jsme k českému fotbalu, ale mně to vlastně přijde příhodný, protože tohle finále mělo výrazně jako český podtext a mě zajímá směrem do příští sezóny, jak si podle tebe povede současná Sparta, což vím, že je velmi těžký říct, protože tam nějaký změny v kádru zřejmě nastanou, ale kde podle tebe musí nejvíc posílit nebo nějak, v čem se musí nejvíc adaptovat na to, aby v tom, co jsme teďka viděli na nejvyšší úrovni, nějakým způsobem obstála? Tak v tom jejich ideálu, kdy prostě hraje jako 12 hráčů, když teďka nechci nikoho jako urazit, ale prostě na pomezí, máš tam 11 a jednoho, možná dva hráče, který jsou jako na pomezí té základní sestavy, tak si myslím, že jako ta šířka toho kádru je stěžení. Takže jako přivíz, prostě pokud by nikdo neodešel, tak v mých očích minimálně 3 hráče, který jsou v podstatě jako hotoví do základu, nebo na prostřídání, tak aby ta kvalita za ty kluky, kteří tam teďka hrajou, tak nějak nešla jako úplně extra dolů a v podstatě se mohli držet toho systému, který hrajou. Jo? A nějaký posty konkrétní bys tam viděl? Já si myslím, že určitě jako jedno křídlo je asi jako nutnost. Plus ten asi ta pravá strana, ač mám kluky rád, tak si myslím, že tam toho nebezpečí prostě za tu sezónu jako nebylo tolik, ač už v té jarní fázi, kdy tam jako byli v tom laufu, tak bylo vidět, že i tam už se propisuje jako určitá ta chemie toho systému a těch hráčů, tak tam já si myslím, že jako bylo vidět, že to úplně jako nehraje dobře, jo. Takže asi na to je tu pozici a pak se uvidí, kdo samozřejmě mě odejde a za ní by měla přijít jako adekvátní náhrada, ať už teda s tím, že výhledově do budoucna, i když s tím, že Sparta bude hrát určitě jako evropský poháry, tak by to měl být spíš jako hotový hráč. No já si to myslím taky, protože vlastně to největší úskalí současné Sparty v té minulé sezóně nebo v končící sezóně bylo to, že vlastně v momentě, kdy jí postihly nějaké absence a nemusely být vlastně až tak rozsáhlý, tak přesto musela Sparta na základě toho slevit jako ze svých, řekněme, herních nároků nebo ze svých herních ambicí. Jo, nejvíc to bylo vidět asi v těch střetech posledních s tou Sláví, kdy si asi nejvíc pozoroval ten rozdíl mezi těma dvěma mužstvama, kdy Slávie je absolutně připravená na to, že udělá 4 změny nebo udělá 5 změn. Jo. Sparta v momentě, kdy jí vypadly i třeba jen 2 hráči základní sestavy, tak to na ní bylo rovnou extrémně poznat. Ona jednou opravdu šla ta její hra dolů. Možná šla dolů i řízeně, protože vlastně si trenér Bidan Priske uvědomil jako tu obrovskou komplikaci, který mu i třeba jenom ty dvě absence jako způsobily. A tohle to je přesně to, co zmiňoval Kuba. To znamená jít jakoby do té šířky, ale zároveň do kvality. To znamená, aby vlastně trenér nemusel až tolik spekulovat nad tím, že hráči jsou sice v šíři, protože jako on široký kádr měl, jo, Sparta má široký kádr, ale viděl jsi na tom, že už nebyli schopni dostřídávat, jako aby udrželi tu úroveň prostě. A ty jsi konkrétně zmínil jednou nějakého box-to-box záložníka? Já bych viděl pravou stranu, tam tu slabinu prostě vidím, toho pravého halbeka. Viděl bych osmičku, protože si myslím, že v systému, který Sparta hraje, teď je otázka, jestli v něm bude pokračovat, ale myslím si, že minimálně na začátku sezóny třeba ještě jo, tak hrát na dva střední záložníky je konkrétně pro ty střední záložníky nesmírný nárok, jako obrovská nálož. A teď je to upravený, teď je to strukturovaný, že vlastně je to poskládaný třeba z Kajrinena a Sadílka, kdy Kajrinen je vlastně vědomě zasunutý, ale z mého pohledu, kdyby tam byl frajer, který obsáhne prostě tu dílku toho hřiště, to znamená vápno, tak bude Sparta podle mého názoru ještě efektivnější vepředu a stejně tak vzadu. Kdyby Sadílek měl třeba o 15 čísel víc, tak je to úplně jako super, že jo? Kdyby jako takhle běhal a ještě byl nebezpečný z druhé vlny do vápna, tak jako je za mě jako ideální stav, jo. Ale jo, tak já tady s tím souhlasím. Jako myslím si, že Sparta hlavně má oproti té minulé sezóně začátku jako na čem stavit, jo. Tam je prostě vidět, že teď jim něco funguje, teď se jako něco jako zdokonalili. A dá se to ještě vylepšovat, no? Dá se to ještě vylepšovat, zároveň si myslím, že asi by to chtělo i nějakou tu záložní variantu, ten druhý systém trošku víc propracovat, protože do tohohle systému vlastně ty kluci, který jsou jako ten backup, tak mi přijde, že tam prostě úplně nesedí, že tam jako musí hledat a vlastně potom celá ta hra jako trpí. Ač ty hráči by byly podle mě v nějakých jako jiných rolích využitelný jako mnohem líp, tak tady tohle to je prostě jako specifikum, kde Sparta má fakt v mých očích prostě těch jako 12 hráčů na to, aby
aby jako nestrádal. No. A je to přesně navíc ještě o tom, že se to týká vlastně těch hráčů ryze perspektivních, jo? Jako je třeba Daněk, jako je třeba Karabec, a může to být například i v případě Michala Ševčíka, jo? Když přijde z Brna, tak i jeho se to může týkat. Vlastně, kde ten systém je nějaký a on vlastně se svým uplatněním tam bude mít problém si najít vlastně místo. A celkovým nastavením možná. Uvidíme. Pánové, poslední otázka. Viděli jsme vlastně na stadionu v Praze, ne sice na vlastní oči, ale sledovali jsme pozorně, jak špičkový evropský fotbal, špičkový zápas, který měl opravdu všechno. Co si myslíte, že si z toho český fotbal může vzít jako inspiraci pro to, aby se nějakým způsobem výrazněji přiblížil tomuhle standardu evropskému? Jo, jako já jsem samozřejmě slyšel i rozhovor právě, jak jsem říkal na začátku, s panem Tvrdíkem, kde on říkal, že si, teďka doufám, že jsem to slyšel od něj, nebo jsem to někde čet, možná jsem někde i čet, teda na Twitteru, v nějaké představitel Slávy, tak teďka nechci úplně klamat, ale že vlastně ty nároky, které byly na ten stadion, byly pro ně jako obrovsky přínosný v tom, že si z toho jako berou inspiraci a spoustu těch věcí jako budou chtít aplikovat i na ten staďák, prostě na zápasy ligy, jo, což je jako velký pozitivum, jo, prostě už teď už tam jednou bylo, všichni viděli, jak to tam bylo nainstalovaný, jak to fungovalo, takže jako ideální stav, což si myslím, že jsou vlastně jako super plusové věci, které by si asi jako jen tak jako nezískal, nezjistil, ale tady, ač zatím stálo samozřejmě spousta práce, tak to si myslím, že je jako velký benefit. A jinak mi tak jako... No jasně, no, já vím. Jinak mi to přišlo, jako všechno fungovalo, byli na to jako extrémně dobře připravený, takže to asi nic moc víc, tam jako toho nevidím z pohledu fanouška, jasně, z pohledu toho, jasně, jak jsem se díval na televizi. Jsi to myslel i fotbalové? Myslel jsem i fotbalové částečně a tohle byl zajímavý. Jako, ne, tohle je hrozně cený jako je, pohled. Je. Jako vlastně pokud ti to má přinést nějaký třeba ještě po otevření očí, co se týče, řekněme, technického zázemí a té přípravy, toho utkání, tak je to skvělý. Samozřejmě, aby se ti jako zlepšoval český fotbal obecně, tak bys potřeboval, aby to bylo aplikovaný vlastně plošně, jo, a ne, aby se to dělo vlastně jako na jednom stadionu, protože to bude mít efekt jenom pro úzkou skupinu lidí de facto, jo. Ne, já jsem to nemyslel, že očekávám tohle každý týden teďka jako ve Fortuna Lize, ale jako po té baráži to třeba byl úžasný skok. Ne, že to byl jako krásný fotbal na stadionu, který jako znám důvěrně a moc se mi to líbilo. Jako krásný druhý poločas teda, takhle. Ten první poločas byl zajímavý, ale nebyl tak krásný. Ada už ten první zapomněl právě, díky. Ale jako ten druhej, to bylo fakt super, tím jak prostě Vezem šel do vedení, tak to samozřejmě potom jako mělo velmi dobrý spát a drive a nakonec to Vezem urval. Ale to je krásné toho fotbalu, já opravdu vlastně nevím, co se dělo v té první půle a vlastně ta druhá půle byla jako, až si říkám, ty vole, to bylo fakt mažek blázen. Ale stačí poslední 4 minuty, jako úplně bohatě. No. Super. Pánové, díky moc, že jste dorazili. Já díky za pozvání. Musel, ale bude tobě děkuju speciálně. Díky moc. A děkujeme i vám za pozornost a budeme se těšit u příštího přenosu eSport Studia. Naschledanou. Naschledanou.